Tak, já vás zdravím. Tak takhle vypadám, jako že jdu na kolo. A večer je vším bunda v praxi. A normálně hotovo, začíná kapat. A no nic, no, je to na pendrek. Začíná pršet, dešťu jezdí nechci. Takže uděláme to, že já vám zkusím ukázat na trenažeru, na taxu, jak funguje ta aplikace Garmin. Je taková hezčí. Tak jdem na to. Zatím, čau. Tak. Jo, tady si najedu na tu nová jízda. Tady si dám, co jsem si stáhl. Dám si start. On mě to takto načte. Takhle se mě vlastně, jo, tam pojedu z kopce, no tam to bude takové, bude dobrý. A to mám připojený, že vlastně tady jedu vaty, rychlost. Co to tady mám? To mám hercnu, čas, kadence. Tak, tady si to ještě můžete takhle nastavit, jestli to chci normální nebo satelitní mapu, nebo jo, takhle prostě všechno, FTPčko, prostě všecko. A dáme start. Jo, to by se mělo takto načíst. Já jsem na tom byl naposledy loňskou zimu, že jo, už jsem to zapomněl. No a tady vidíte ty normálně reální panoramata. Jo, jsem v nadmořské výšce 2545 metrů. A teď je slyšet. Mám 2,5% klesání, teď už 3. Počkáme navíc. Jo, rychlost padá. Tady je výhoda toho trenažeru, zase jak jsem zmiňoval už, slyšíte ho? A simuluje jízdu z kopce. Jenom došlapává. Tak to vypadá, no. Jsou tam i live, jako že jdeš s týmem. To znamená, že vidíš, že ostatní cyklisty normálně živí. To znamená, že ta kamera jela s něma. Co často bývá z malorky. Ta kamera jede s něma. A když jedou nějaký švih, a ty vlastně můžeš jet s profikama. 250 korun na měsíc nebo 2400 nebo 500 stojí licence na rok. Nebo 2200, já nevím, tak nějak. A tady těch tras tam je prostě mraky. Je to živě nahraný, že ten borec je za to placený. Takže tak. 11-10% klesání, 73 rychlost. 270 watů, ještě jdu do toho kopu. Neskutečný. Já bych mohl jezdit furt. Ale to by se taky asi okoukal. Papi. Víte, proč je ta zem tak červená na tom videu? Kdyby, řekni jim to. Tak já nevím proč. Ne, už to říkala. Já to neřeknu. No, protože je to červený, říkala. Tak no. Já zavolám někomu na telefon a zeptám se. Ale je to paráda, že? Teď jsem jel kopec. To je utah? Utahu. Tam jsme ještě nebyli. Na silničce. Bych ho předěl, jak to viděl. Kdy tam pojedem? No, teď bych jel, to dívej, jak mají oblohu, tak říkám.
ani nevím, jak to je teď vidět. Já tu kameru mám v ruce. Tady jsou takový vlny, se jezdí nahoru dolů. A tam, jak na tom monitoru, jsou vidět ty vaty. Jo? Tak. To horní číslo. Tak. Se někdo si ptá, jestli vyváženost levé pravé nohy. Tak to sice tax umí, ale pouze přes zapojeného a připojeného Garmina. Edge. Počítač. Na řiditkách, že jo. Tam si dáš vyvážený a vidíš, jak ti jde levá pravá noha. Jestli pade na pade, nebo jestli je to 20 na 80. Zase kopec tyhle. Tady jsou takový vlnky. Ach, borci. Já už mám 10 kiláků do cílovky. A je to vyživný. Mám co chvíli 700 kalorií. Teď je tady sjezd zase. Středních 150 metrů. A bude končit asi tady nějaký parkoviště velký. Tak, co jsem se dozvěděl? Že jsem to jel 184 wattama v průměru, 510 maximálka. Kadence 83 průměr a rychlost 39,7. Chybí mě tam tepy. Aha, ty bylo zvlášť asi. To je právě ono. Chybí mě tam tepy v průměru. Rychlost, vaty. A jo, tepy 83 tady. Ne, to je blbost, to je kadence. Ne, kadence. No, tepy tam nejsou, oni budou až v tom součtu. Tak, a teď to vemu. A dám... Já mám tu myšu tady uložit. A ona se mě to vlastně uloží do Garmin Connectu, kde si to pak najdu a budu vědět možná ty tepy. Budu se na to podívat hned. Počkejte. Počkat. Jo, už mě to tady aj skočilo. Už mě to a tady aj skočilo, já jim to olajkuju, protože to bylo dobrý. A jo. A 145 jsem měl průměr v tepech. To je zvlášť snímač, takže ono tam dává až později. Takže tak. To je všechno.